Pátek 13. je tradiční den, kdy se veřejnosti otevírají vrata hasičského záchranného sboru. Tuto příležitost si nenechali ujít děti z otrokovických základních škol i ze školy mateřské. A tak se u profesionálních hasičů v Otrokovicích místo lidových pověr vše točilo okolo techniky i hasičského vybavení. Tady u hasičského záchranného sboru z Zlínského kraje se zavedla tradice dne otevřených dveří, vždycky 13. v pátek, což mezi lidma je nějaký termín, který není vnímán dobře. Nicméně vlastně my jsme nějak díky tady této tradici založili tohle pozvání lidí vlastně na naší stanici tady v Otrokovicích, abychom jim ukázali techniku, kterou máme k dispozici a vybavení, který hlavně slouží pro jejich potřeby, když jsou v nouzi. My jsme vlastně, dá se říct, profesionální jednotka kategorie JPO1, čili máme výjezd do 2 minut. K dispozici máme zde standardní technickou cisternu, pak máme vlastně cisternu s větším objemem vody a pěnidla, dále tady máme automobilový jeřáb, který je předurčen vlastně pro působnost v rámci celého kraje, a automobilový žebřík s dosahem 30 metrů co do výše. Otrokovičtí profesionální hasiči slouží 24 hodin denně a výjezdy k událostem jsou také na denním pořádku. Když to přepočítá člověk na den, tak jestli ten výjezd se dá kvalifikovat nebo kategorizovat na 0,8 výjezdů na den, čili máme nějakých, já nevím, 270-280 výjezdů, dá se říct ostrých, a potom ještě je celá řada jakoby planých výjezdů, které vlastně ve statistice nefigurují jakoby co do zásahu jako takového. Působíme vlastně tady na celém území obce s rozšířenou působností Otrokovice, čili nejenom na území města Otrokovic, tak vlastně na území města Napajedla a dalších asi 13 obcí v okolí, asi jmenovávat nemá smysl. A dále máme tady vlastně jeřáb, který je určený vlastně pro celý kraj, čili náš jeřáb obsluhuje veškeré činnosti v rámci nějakého vyproštění, vytažení v rámci Zlínského kraje. Na pestrost zásahu si otrokovičtí profesionálové nemůžou stěžovat. Dá se říct, že je to široký spektrum od dopravních nehod, technických pomocí, otevírání bytu, odstraňování překážek, z komunikací, vyproštění pomocí automobilového řábu, jak jsem říkal, záchrana osob z výšky, je to celá řada činností. Otrokovická beseda se o víkendu stala centrem modelářů z celého regionu. Soutěžní i prodejní výstava pod názvem Zlínkit přilákala do velkého sálu stovky zájemců. Je to vlastně výstava pro všeobecně veřejnost, která se chce podívat na plastikové modely. Sešlo se nám tady asi 500 modelů letos a jako pořadatelé jsme spokojeni s přípravou sálu, ze vším všude, jak to tady funguje. Návštěvnost je dobrá, takže jsme opravdu hodně spokojeni. Mezi veřejností se modeláři na poslední dobou je na ústupu, protože říkám, mládež spíš je u počítačů, tak se snažíme probudit u mládeže trošku zájem o ty manuální řemesla, jak je tady modelařina, plastikařina, papírové modelářství. O to máme zájem, aby se to tady, proto to tady děláme, aby se Otrokovice dověděli, že je něco jiného než jenom počítače. Pokud by se někdo přihlásil na KPM Zlín stránky, a rádi přivítáme nové členy. Thank you.
Zahrádkáři od Otrokovických jezírek uspořádali další ročník dětského dne spojeného s procházkou pohádkami. Akci, která se za poslední roky stala nejnavštěvovanější svého druhu ve městě, si letos opět nenechalo ujít více než 1000 rodičů i dětí. Je to akce Den pro děti spojená s pohádkovými bytostmi. Máme stanoviště, 16 stanovišť. Na stanovištích jsou čerti, celník, začíná to teda celníci, jsou tam čerti, jsou tam loupežníci, perníková chaloupka a další. Je to akce, která je po čtvrté teď, nyní teda, a s tím, že bez příprava teda této akce trvá asi 3 měsíce předem, ale jinak skončí pohádka a nezačíná další. Vždy musíme kolem toho neustále, ale bez lidí, který tady mám, který jsou přímo do toho zainteresovaní, tak bez těch by to bohužel nešlo. Je to zhruba kolem těch 50 lidí s těma pohádkovýma bytostma, ano, a který bych chtěl tímto hrozně moc poděkovat. Chtěl bych zároveň poděkovat hlavně sponzorům, protože bez těchto by tato akce nebyla absolutně možná. Loni jsme tady měli asi 1300 občanů, z toho 400 dětí. Jsou zvědavej teda letos, jak to dopadne, jaká ta účast bude, ale zatím se jeví, že zřejmě asi taky dost vysoká. Asi překonáme rekord podle toho, jak to vypadá. Máte tradičně připraven i doprovodný program po té trase pohádkové? Máme připravený doprovodný program s tím, že na každém stanovišti děti splní nějaké podmínky, potom přijdou do cíle, kde opět dostanou špekáče, jsou tam ještě drobné soutěže a pokračuje to. Ukončení teda celé pohádky je 17 hodin, ale samozřejmě i rodiče, i děti tady zůstávají dál. Nevyhazujeme nikoho, pokračujeme, opíká se, hraje tady hudba, tareček potom i večer v pozdějších hodinách a tak dále. Takže tím bych chtěl všem ještě jednou hrozně moc poděkovat. Thank you.
Další už 12. ročník volejbalového turnaje smíšených družstev pod patronací domácího klubu TJ Jiskra Otrokovice se uskutečnil v sobotu v areálu na Trávníkách. O vítězný pohár se utkali týmy například ze Zlína, Frištáku, Napajedel, Radějova a samozřejmě nechyběli ani domácí. Počasí přálo a tak i výkony všech neprofesionálních sportovců výrazně oživily kvalitu celého turnaje. První místo nakonec obhájilo družstvo Staříků z domácí Jiskry a za poslední léta tak neokusilo hořkost porážky. Probíhá tady 12. ročník turnaje volejbalového smíšených družstev, kterého se účastní letos 6 manšaftů ze Zlínského kraje. Počasí nám vychází, takže budeme rádi, že příští ročník se tohoto tradičního turnaje zúčastní další zájemci a rozšíří tak řady našeho volejbalového oddílu o Otrokovicích. Kdyby někdo měl zájem rozšířit naše řady, tak chodíme tady pravidelně na kurty na Trávníkách každé pondělí čtvrtek od 18 do 20 hodin.